Přátelé, zdravíme vás takhle společně konečně. Konečně, nějak mi to nedělá radost, ale mě teda taky ne, nejradši bych možná seskal žaludeční problémy, ale to byly ty tvoje nohy teda. Lecká dívka by mohla závidět. To bylo to parádní. Nicméně, máme tady výherkyni. Výherkyni. Pavle? Mám říct, kdo to je. Řekni. Romana Zárubová. Romana Zárubová. Romano, ty jsi určitě od Roberta Záruby. Záruby, z hokeje, že jo? Možná žena, možná dcera a možná vůbec nikdo. A nebo ségra. A nebo ségra. Máma, tchýně, nikdo to může být, jasně. Kdo ví, kdo to je. Kdo ví, kdo to je. Nicméně, Romano, moc ti jako gratulujeme, protože kouzla nic není moc. Ano. A proto si toho vážíme, že takhle se nám dala... Co nám dala? Dala nám dobrý pocit z toho, že kouzla je holky. Nám nic nedala, my dáváme jí. No to je my taky dáváme, my ti dáváme. Trick Sleeve Star a Verve Deck od Shinalima. Přesně tak, takže Romano, užij si to, spoj se s dokonalým trikem nebo s Magic Storem, ideálně na Facebooku nebo po mailu. Napiš svoji adresu, jestli někde bydlíš. Jestli někde bydlíš, tak tam oni ti to zašlou a dej nám určitě v komentářích vidět, jak jsi to užila a my ti strašně moc takhle gratulujeme, protože to je super, Romano. Tak. A tím bych to ukončil. Je to tak, soutěžte s námi dál i vy nezoufejte, co jste nevyhráli, protože soutěžíme dál a ty ceny se pomalu stupňují. Takže se mějte. Ahoj. Zítra nový díl. Zítra nový díl.